Dobrý den, jmenuji se Martin Koenig a pracuji pro společnost Megapixel. Představím vám fotoaparát Casio H30. Obsahem balení se podíváme nejdříve, je samozřejmě fotoaparát, akumulátor, ten je již vložen v přístroji, dále pak záruční list, softwarové CDčko, návod k obsluze, nabíječka baterie, k ní je síťový kabel, poutko na přidělání na zápěstí, audio kabel na propojení s televizorem a USB kabel na propojení s počítačem. Tento přístroj nabízí 16 megapixelový snímač, 12,5x násobný zoom, 18,8x digitální potom na prodloužení. Zajímavý je tím, že má tisíc, možnost až 1000 snímků na jedno nabití baterie, takže velmi dobrá výdržnost. Displej má uhlopříčku 3 palce a také s vysokým rozlišením. Co se týče ovládání, tak celkem jednoduché, nahoře přístroje tlačítko pro zapnutí, spoušť, zoomovací prstenec, pardon. Zde je pak tlačítko pro režim úsporného provozu, kde ještě pak se vlastně je možnost dosáhnout vyšší životnosti toho provozu. Dále pak teda kruhový ovladač pro volbu režimu buď plná automatika, nebo případně i časová clonová automatika, případně plný manuál. Tento přístroj samozřejmě také umožňuje natáčet videosekvence v HD rozlišení. Kromě ještě třeba běžných věcí je taky tento režim panoramatu pod tímto takovým protáhlým obdélníčkem, kde vlastně nastavíte kolečko, pak jenom zmáčknete spoušť a pohybem fotoaparátu v požadovaném směru vytvoříte panoramatickou fotografii v jednom záběru. Na zadní straně vedle displeje je tlačítko pro přímý vstup pro nahrávání videa, tlačítko pro návrat do režimu fotografování, tlačítko režimu displeje, tlačítko pro prohlížení fotografií, samozřejmě mazání fotografií, režimu blesku, korekce a tak dále, a samozřejmě vstup do menu. Menu je samozřejmě také v češtině. Na boku přístroje pak najdeme pod krytkou konektor USB na propojení s počítačem a případně vlastně i s televizorem na propojení prohlížení fotografií, případně videosekvencí. Na spodní straně pod krytkou akumulátor a vstup na paměťovou kartu typu SD. Tento přístroj má docela zajímavý design, velmi dobře se drží a je nabízen i v několika barevných provedeních. Tento pěkný foťáček, případně i další příslušenství, zakoupíte na www.megapixel.cz.